Tak jsme u jezera Pape a zůstáváme, něco jsem se říká jako doma, homestay. A takhle teďka pojeme k nám do pokoje. Tak, tohle je náš společná místnost, tady je jeden pokoj, tady je Petr ze záchoda, tady máme krásný výhled na řeku a vzadu je vidět jezero. Tady jsou paní domácí budovu a vám ukážeme náš pokojíček. Tada! To je náš pokojíček. 4x3 metry. Ideální.